Tak děkuji za pozvání. Tak ta přednáška, tady její struktura. Nejprve bych řekla něco obecně o té vánoční tradici, pak o tom, jak se stal kapr vánoční tradicí, pak bych zmínila něco o etologii ryb a nakonec bych představila nějaké alternativy, které je možné si dát místo kapra. Takže nejprve obecně k Vánocům. Vánoční svátky mají v naší kultuře hluboké kořeny. Vyvinuly se pravděpodobně z oslav zimního slunovratu a římských saturnálí. Podle české Wikipedie již na přelomu 2. a 3. století jeden z nejstarších biblických komentářů připisovaný Hippolytovi označuje středu 25. prosince jako datum narozenin Ježíše Krista. Podle jedné z teorií bylo toto datum stanoveno prostým přičtením 9 měsíců k datu Velikonoc, na které připadalo Kristovo početí, tedy vtělení. Pro věřící v našem regionu to znamenalo druhý nejdůležitější církevní svátek v roce. Předchází mu čtyřtýdenní období adventu a Štědrý den, tedy předvečer samotného narození Páně, býval dnem přísného půstu. Ten se dodnes zachovává nejen mezi křesťany, ale i v celkem sekulárních rodinách, kde je převtělen do toho známého mýtu o zlatém prasátku. Čistě náboženský charakter Vánoc začal postupně erodovat vlastně již s příchodem osvícenství, tedy v posilování role státu a oslabováním absolutní vazby státu a církve. To udělalo prostor pro různé lidové tradice, jako je zdobení Betlému a od 19. století v měšťanských rodinách čím dál honosnější zdobení stromečku. Sekularizace společnosti během 20. století u nás i na západě prostor Vánoc dále posunula od toho náboženského náboje směrem k tomu konzumnímu. Ačkoliv z křesťanského hlediska jsou Vánoce stále až druhým nejvýznamnějším svátkem za Velikonocemi, kvůli tomu adventnímu nákupnímu šílenství a vůbec té mediální pozornosti jsou v životě patrné zdaleka nejvíce právě Vánoce. Lidé si vánoční svátky představují nebo vykreslují jako dobu klidu a míru. Nicméně s tím je ale v příkrém kontrastu, jak jednak ten adventní nákupní schon, ale především, teda aspoň z mého pohledu, ten pouliční masakr několika milionů kaprů. Ačkoliv během roku jí tučného a kostnatého kapra opravdu jen málo kdo, tak každé české Vánoce stojí život asi 2 miliony těchto ryb. Smažený kapr je jednou z prvních vánočních tradic, které lidi napadnou. A proč vlastně? Původ nějaké spojitosti kapra a Vánoc můžeme vystupovat až do baroka. Tehdy kláštery, vlastníci rybníků, rozdávali chudým rybí polévku jako postní jídlo. Ryby nebyly považovány za zvířata a jejich maso se jaksi nepočítalo jako maso, proto bylo považováno za postní jídlo. Dneska už rybníky klášterům dávno nepatří a jde ryze o komerční subjekty. Už vlastně od počátku 20. století začali jihočeští rybníkáři usilovat o svůj podíl na trhu vánočního masa. Nicméně na počátku toho 20. století ještě nedosáhli toho dominantního postavení. Pro zajímavost a ilustraci této skutečnosti ocituji text českého publicisty Gustava Jaroše, který se vlastně nad vánočním krveprolitím pozastavil v článku, který byl vydán v roce 1920. A z toho článku je právě patrné, že se o Vánocích zabíjela široká paleta zvířat a že v té době nešlo zdaleka jenom o ryby. Takže ocituji. Kolem 20. prosince začíná rok co rok válka se zvířaty. Miliardy životů končí v ty dny pod noži a sekrami a palicemi. Celá Evropa náhle páchne čerstvou krví jako nesmírné pole bitevní. Civilizované lidstvo stojí v teplé krvi pokotníky. Zdá se, že pro evropského člověka je občas nutný pohled na tuto krev, aby mohl dál žít,
Proto alespoň jednou za rok třeba napustit si celou evropskou nádržku krví. Z milionů hrdel živých tvorů hrčí krev do tohoto jezera. V němž je lidstvu evropskému nutno vykoupat svá zvadlá vytřebaná těla jako v horkých živých vlnách. Nadýchat se jejího omamného výparu a dát se k tomu svítit hvězdou betlémskou. Ulice, trhy, náměstí velkých měst a městeček jsou náhle přeplněny mrtvolami, zvířecími i ptačími. Lidé obstupují v černých houfek krámy přikypující masem a chodníky jsou zbarveny krví. Konec citace. Takže ačkoliv je ten vánoční kapr považován za jeden ze středoborů opravdu takové té vánoční tradice a je to považováno za tradici několika set letou, tak ve skutečnosti se nějakou tradicí v těch středostavovských vrstách stává až za první republiky a úplně do všech domácností a do všech sociálních vrstev se dostal vlastně až s pomocí centrálně plánovaného hospodářství v 50. letech. No, teďka, jestliže teda ten kapr nebyl tak starou tradicí, tak je otázka, jak teda vypadaly ty vůbec staročeské Vánoce. Co se jedlo na Vánoce dříve? Ta dnes tradiční kombinace kapra a bramborového salátu to ještě ani před 100 lety nebyla a dokonce ani ryba v jiných úpravách, jako je, než je obal z mouky, vajíčka a strouhanky. Smaženého kapra do českých domácností uvedla vlastně Magdalena Dobromila Retigová, pramáti českých kuchařek, a salát, bramborový salát, je výdobytkem ještě mladší. Do českých vánočních obyčejů se začal dostávat až po první světové válce, když zdomácnil teda relativně rychle. Vánoční jídel byl před tímhle zásahem paní Retigové celá řada a spousta těchto vánočních specialit byla spojena s konkrétním krajem, takže nelze úplně říct, co bylo typické třeba pro celé české země, ale lze tam vypozorovat některé výraznější nebo rozšířenější pokrmy. Před hlavním vchodem se často podávala zasmažená polévka, nejčastěji s houbami. Oblíbeným hlavním chodem byl i dnes populární černý kuba, to je jídlo z krup, do kterého se používaly hřiby modráky a také velké množství česneku. Hodně často byl na stole i starý obřadní pokrm, takzvaná slavnostní kaše. Ta se vařila z jáhel a krupice, ale také z hrachu. Dalším rozšířeným pokrmem byla staročeská muzika, což bylo takové sladké jídlo ze sušených švestek. Tak, teďka, jak se dostaneme k těm kaprům. Jak jsem zmínila v úvodu, v té barokní době patřily rybníky klášterům, aby bylo možno nasytit těmi rybami chudé. Nicméně postupem času se z toho staly soukromé subjekty, a dnešní ti soukromí sekularizovaní rybáři již usilují čistě opravdu o zisk. A tomu je bohužel podřízeno vše. Od nahuštění kaprů v sádkách i v prodejních kádích po málo kvalifikované prodejce, rekrutované v lepším případě z řad studentů prvních ročníků přírodovědeckých fakult, v horším z jakýchkoliv brigádníků, ochotných trávit dlouhé hodiny v mrazu u vody za nějakou stovku za hodinu. Takže vánoční kapr není jen celkem mělká tradice, stará pár generací, ale také velice nekompromisní biznis. A teďka bych se podívala teda na tu odvrácenou stranu, na to, jak teda vypadají ty Vánoce z pohledu kaprů. Takže začíná to už samotným výlovem. Kapři jsou během svého života několikrát přemysťováni. Před vylovením se jim nejprve několik dní vypouští voda z rybníku, což vede k tomu, že se ryby musí postupně stahovat na jeho nejhlubší místo. Tak se postupně zmenšuje jejich životní prostor a narůstá koncentrace ryb, což je pro ně dost stresující. Na větších rybnících dokonce rybáři mají takovou praxi, že mlátí tyčemi do vody a je tam velice běžný úhyn těch ryb, s kterým se prostě počítá jako s nějakou přijatelnou ztrátou. Přeživší kapři jsou pak doslova nasypáni do předspaných nádob a odvezeni do jiného rybníka nebo do sádek. Výlov, transport a procedury spojené s pobytem v kádích na ulici mohou
často vést k vážným zraněním kůže, ploutví a žaber. Co se týká těch poškození těla způsobených manipulací, tak mezi běžné příčiny zranění patří jednak pády, protože ty kapři jsou opravdu přemisťováni jako uhlí z kádě do kádě. Mezi další příčiny patří umačkání, vysoká koncentrace ryb, protože v těch sádkách a v kádích je běžné, že tam je koncentrace třeba 50 až 60 ryb na metr krychlový. Dále hrubé nástroje a vůbec obecně necitlivé zacházení. Není těžké nalézt před Vánocemi v kádí kapry zraněné a nemocné. Naši aktivisté během monitoringu dokonce narazili na kádě s načervenalou vodou nebo kapry, kteří měli třeba díru v hlavě. Při výlovu z kádí se kaprům občas zpříčí ploutev v oku síťky. Pro prodejce je ale příliš pracné tu ploutev jemně uvolnit a proto ji někdy raději polámou táhnutím za síťku či dokonce uštípnou kleštěmi. Někteří prodejci také z pohodlnosti rybu vytahují za žábry, což je pro rybu velice bolestivé a vede to k poraněním, neboť žábry samozřejmě nejsou stavěné na to, aby unesly celou váhu těla. Tady jsou některé ukázky z fotodokumentace, kteří právě naši aktivisté pořídili v těch předvánočních časech. Ačkoliv jsou ty před chvíli zmiňované procedury nebo praktiky v České republice zákonem zakázané, tak v minulých letech jsme je opravdu opakovaně zdokumentovali. I ten videozáznam jsme předali městské veterinární správě, která má dohlížet na dodržování toho zákona na ochranu zvířat a přesto za tyto přečiny nebyl nikdo doposud potrestán. Dalším problémem, kromě těch poranění, jsou různé nemoci, které vznikají v důsledku toho intenzivního chovu. Mezi závažné infekce patří jednak kapří virémie a dále kapří erytrodermatitída. Ta erytrodermatitída to je bakteriální infekce, která způsobuje zánět kůže. Ten se šíří po celém těle, ale také do hloubky, což pak vede k odlupování kůže a vředům. Mnoho kaprů, kteří se prodávají na ulici, je pravděpodobně větší či menší míře nemocných a dokonce není příliš těžké v těch kádích nalézt ryby mrtvé. A přičemž taková ryba pravděpodobně trpěla některou z těchto nemocí. Dalším problémem s jejich manipulací je opakované vytahování z vody, přičemž samozřejmě trpí nedostatkem kyslíku. Je-li kapr bez vody, dusí se. Prožije si to hned několikrát. Během výlovu, během nakládky, během vykládky, během manipulace při půlničním prodeji. A někteří lidé si dokonce kupují kapra živého, což pak vede k tomu, že toho kapra nosí po městě v igelitce bez vody a způsobují té rybě nevýslovné utrpení. Někdy i ta voda, v které jsou kapři naskládáni v těch kádích, obsahuje nedostatek kyslíku, takže ti kapři se dusí, i když vlastně jsou ve vodě. Je v nich prostě příliš mnoho ryb a málo místa. A to samé se může stát i v těch komorových rybnicích nebo v sádkách. Kapitolou samo pro sebe je pak to zabíjení. Jak jsem říkala, ti lidé, kteří na stáncích pracují, jsou často dost neskušení brigádníci, kteří projdou velice krátkým školením, takže podle toho to tak někdy vypadá. Samotné zabíjení vypadá oficiálně tak, že se kapr praští palicí, kterým by se měl omráčit a poté je mu předušená mícha nebo prostě uříznuta celá hlava. Bohužel někdy se stane, že to omráčení je nedostatečné, takže ten kapr je pak uřezávána ta hlava, ačkoliv si je přivědomí. A někdy dokonce si to ty prodejci ulehčují tak, že toho kapra pouze omráčí a pak ho vlastně pitvají, aniž by mu tu míchu předjízli. Je to sice celkem raritní, ale už jsme to také zdokumentovali. Co ještě možná horší je, když pak ty lidé ty kapry zabijí po domácku absolutně bez zkušeností a to se pak můžeme pouze domýšlet, co se s těmi zvířaty děje. Někteří lidé mají pocit, že
těm kaprům darují svobodu tím, že se koupí a pak je vypustí třeba do řeky nebo do rybníka, ale bohužel to nelze doporučit, protože tohleto vypuštění pro tyto kapry znamená téměř jistou smrt. Je tomu tak z několika důvodů. Jedním z důvodů jsou už ty zmiňované nemoci, vyčerpání těch ryb. Dalším takovým důvodem, který se také málo ví, je hlad těch ryb. Poslední dva měsíce před zabitím ti kapři nedostávají krmivo, neboť se tím pak vlastně zlepšuje kvalita prodávaného masa, taky to zlepšuje udržovat čistotu těch kádích. A je pravda, že ti kapři by v přírodě nejedli ani v přírodě přes zimu. Nicméně to prostředí sádek jim neumožňuje přejít do zimního spánku a proto mají mnohem větší výdej energie. Jo, běžně by se prostě zavrtali do hlíny a tam by to přečkali, ale tím, že jsou nahuštěni v těch kádích, tak jim toto umožněno není. Navíc kvůli tomu nahuštění ztrácí ochranný sliz, který je chrání před různými parazity, takže tyto ryby jsou často nemocné, velice vyčerpané, hladové a neměly možnost právě se jakoby zahibernovat. Proto je to vypuštění pro ně, je to sice nějaká naděje na svobodu, ale bohužel se ukazuje, že to procento přežití je velice malé. Navíc člověk tím, že si toho kapra koupí od těch prodejců, tak tím vlastně zvyšuje poptávku. Jo, oni pak budou vědět, že prodali takovýhle počet ryb a stejný počet pak znova za rok vysadí a prodávají. Takže mnohem lepší je kapra vůbec nekupovat a informovat i ostatní lidi, že existují alternativy. Teďka bych řekla krátkosti něco o etologii ryb, o sporu o vnímání bolesti u ryb. Podle nejnovějších poznatků jsou kapři podobně jako savci schopni cítit bolest, což potvrzuje právě nespočet etologických studií. Jmenovitě lze zmínit například etoložku Victorii Braithwaite, autorku knihy Cítí ryby bolest? Jo, to je taková kniha, která opravdu shrnuje nejnovější poznatky, takže pokud vás to zajímá, určitě doporučuji. A nebo práce polského zoologa Andreje Elžanovského. Takže ryby, stejně jako jiní obratlovci, mohou cítit bolest a rybáři jim mohou způsobovat utrpení. Začala bych u toho přehledu u průlomové práce britských vědců z roku 2003, který právě přišli s tím, že ryby mají receptory bolesti. A na tuto zprávu se ozvala nedlouho poté kritika, zejména z řad rybářů. A jedním z příkladů je doktor Rose, který publikoval v roce 2004 ten článek v časopise Fish and Fisheries. Tato kritika namítala, že ryby sice mohou mít receptory bolesti, ale že si tuto bolest neuvědomují, protože jejich mozky postrádají vývojově nejmladší neokortex, mozkovou kůru. To se ale zase vyvrací později zdokumentovaná schopnost ryb poučit se z minulých chyb a na situaci, v níž dříve zakoušeli bolest, reagovat strachem. Výzkum vnímání bolesti dále probíhá, tady vidíte další publikace na toto téma. Ještě bych zmínila Cambridgeskou deklaraci o vědomí, která byla uzavřena v roce 2012. A ta Cambridgeská deklarace, to bylo takové setkání předních neurovědců z celého světa, byl tam i profesor Stephen Hawking, a ti podepsali opravdu prohlášení, že ta absence neokortexu nebrání organismu v prožívání vědomých stavů. Také tam uvádí, že ty neurologické substráty, které jsou zodpovědné za vnímání a také za prožívání bolesti, byly nalezeny jak u savců, u ptáků, u ryb, ale i u některých bezobratlých, například u chobotnic. Tak ještě jedna taková kompilační studie, kterou bych tady ráda zmínila. V roce 2014 vyšla v časopise Animal Cognition výborná kompilační etologická publikace profesora Browna, která se právě zaměřuje také na otázku vnímání a emocionální život ryb.
V této publikaci se mimo jiné dozvíme, že ryby rozvíjí kulturní tradice, a což znamená, že nejsou pouze vedeny svými instinkty, ale že se dokáží učit navzájem, že si prostě něco předávají během generací. Také jsou schopny rozpoznat identitu svojí i ostatních jedinců. Brown také uvádí, že vykazují znaky takzvané machiavelské inteligence, mezi které patří například spolupráce a usmíření. Profesor Brown dále uvádí, že primární smysly ryb jsou stejně dobré a v některých případech dokonce lepší než u člověka. A úroveň složitosti mentálního světa ryb je na stejné úrovni s většinou jiných obratlovců a zároveň roste počet důkazů, že mohou cítit bolest podobným způsobem jako lidé. Ještě bych tady přečetla shrnutí profesora Browna, kde říká, že ačkoliv vědci nemohou poskytnout definitivní odpověď týkající se úrovně vědomí kterýchkoliv mimolidských obratlovců, rozsáhlé důkazy o sofistikovanosti chování i myšlení ryb nás směřují k tomu, že nejlepším řešením bude poskytnout rybám stejnou úroveň ochrany, jakou požívají ostatní obratlovci. Měli bychom je proto zahrnout do našeho morálního okruhu a poskytnout jim ochranu, kterou si zaslouží. Tak tady bych ještě, takže to by bylo k té etologii, tady ještě pro zajímavost, že zvířata jsou součástí nejrůznějších tradic po celém světě, přičemž když se podíváme na ostatní tradice a přepočteme to na počet obyvatel, počet zabitých zvířat na počet obyvatel, tak ta naše kapří tradice patří opravdu mezi nejzávažnější. To znamená, že je opravdu veliké množství zvířat zabito na hlavu. Jo, tady máme pro srovnání. Mánoce včera tam připadá vlastně jeden kapr na 5 lidí, podobně jako v USA, pak ještě velice kritizovaný islámský svátek, kde je to 1:10, to znamená ještě méně. Většina tradic zahrnující zvířata je pro tato zvířata bohužel poměrně špatnou zprávou, ale těšit nás může skutečnost, že tyto tradice nejsou nesmrtelné. Můžeme vzpomenout různé tradice z minulosti, například kohoutí a psí zápasy, které už jsou dnes vlastně v ilegalitě. Postupně se zlepšuje legislativa i v jiných oblastech, například v Katalánsku již byly zakázány býčí zápasy a je snaha, aby tento zákaz byl přijat v celém Španělsku. Po celé Evropě postupně zvoní hrana cirkusům s divokými zvířaty. Doufejme, že brzy se to bude týkat i České republiky. O Vánocích dříve bylo na našem území tradicí podřezávat beránka, přičemž dnes už převážně tato tradice nahrazena tím, že se peče beránek, že se peče ta bábovka ve tvaru beránka. No, takže tohle nám napovídá, že ty tradice, ačkoliv mohou působit jako neměnné nebo bez nějaké naděje na změnu, tak vidíme, že i jiné tradice, pakliže ta společnost odhalí, že jsou kruté a že nemají místo v civilizované společnosti, tak se postupně mění. Takže doufejme, že stejný osud potká i ten kapří předvánoční masakr. Teď bych tady krátce jenom zmínila, jaké existují akce, které se snaží právě upozornit na nesmyslnost a krutost této tradice a na tu paradoxnost, že je spojena se svátky míru a lásky. Tak máme ten web vánocebeznásilí.cz, přičemž jsme v minulých letech prováděli nejrůznější kampaně, které měli různou podobu. Například jsme dělali prodej vánočních psů. Ten prodej vánočních psů probíhá i tady v Brně, pořádá ho kolektiv pro zvířata. Dále jsme dělali různé demonstrace u kádí. Předělávali jsme vánoční koledy, takže jsme jim změnili slova, aby lépe odpovídali té realitě, takže to byly takové krvavé koledy. A v neposlední řadě ten už zmiňovaný monitoring prodejců. Takže to jsou akce, navazují na ně další skupiny, před náma už některé akce dělala třeba Svoboda zvířat, podobné akce dělala třeba, nebo dělá 269.
Takže je spousta možností, jak se můžete i zapojit do těchto těch různých kampaní. Také jsme začali dělat předvánoční ochutnávky alternativ, abychom lidem ukázali, co teda si udělat jiného, když ne toho smaženého kapra. Tak, teď bych v krátkosti představila několik těch alternativ. Samozřejmě těch alternativ a receptů je celá řada, a když budete googlovat na internetu, tak narazíte na spoustu skvělých nápadů. Já bych tady upozornila na ty, které mám v oblibě já. Takže první je například kapr ovesný, nebo nekapr ovesný, tomu někde říkáme, aby se lidé nezlobili, že to vlastně kapr není. A to je taková tak placka, která je ze strouhaného celeru, ovesných vloček a rybího koření. Je to velice levný recept a zároveň velmi chutný, přičemž jak je tam ten nastrouhaný celer a spojený, tak to i v produktu vytváří trošičku tu kapří konzistenci. Další takovou oblíbenou alternativou jsou rostlinné řízky, protože v mnoha domácnostech už lidé se odklánějí od toho právě tučného kostnatého kapra a místo toho si dávají kuřecí řízky, takže je třeba najít i vhodnou alternativu pro tohletu. Takže tou alternativou jsou teda různé rostlinné řízky, ať už ze sojového masa nebo ze seitanu, a to je také velice snadné na přípravu. To se opravdu jenom uvaří, obalí v dvojobalu a posype rybým kořením a máte řízek. Další, co mám asi nejradši, tak to je hlíva a la ryba. To je hlíva ústřičná, houba, která je obalená v řase nory a okořeněná provencálským kořením. Pak ještě na dalším slajdu ukážu ten postup, jak se to dělá. A takové úplně nejjednodušší alternativa je obalovaný smažený celer. Je to takové dobré jídlo. Není to sice jako nějaká věrná alternativa, ale k bramborovému salátu se skvěle hodí. Tak, tady mám ještě pro zajímavost, jak vypadá postup přípravy té hlívy v mořské řase, takže nejprve si naložíte hlívu do oleje s provencálským kořením a soli, pak si připravíte řasy nory, to jsou ty řasy, jako ty velké čtvercové, které se používají na suši. Namočíte je v troše vody, zapalíte do toho tu rybu, teda rybu, tu houbu jako rybu, hlívu, a upevníte to párátkem, já ho vždycky jakoby přepůlím na půl a upevním, což pak způsobí, že když to jíte u stolu, tak z toho místo kostí vytahujete ty párátka a dáváte na stranu, takže je to opravdu velice věrná alternativa. A obaluji to nejprve v mouce, místo vajíčka dávám mouku s vodou a kurkumou, případně jde použít nějaké sofistikovanější věci, jako hrašku nebo no egg a tak dále, a poslední krok samozřejmě strouhanka. Tohle jídlo je opravdu velice věrné, ono jak to má tu černou řasu, tak to opravdu působí jako ta kůže rybí a uvnitř ta houba je taková slizká, takže to opravdu připomíná toho kapra docela dobře. Takže to by bylo tak všechno, co jsem tu chtěla říct. Kdyby vás zajímaly ty recepty, tak je najdete na webu Soucitně. Kdyby vás zajímaly informace, co jsou této přednášce, tak hodně z nich najdete právě na tom webu vanocebeznásilí.cz. Tak děkuji za pozornost a ráda zodpovím vaše dotazy. Tak má někdo nějaký dotaz, připomínku? Nebo nějaký svůj vlastní tip? Chci se zeptat, pokud nějaká ryba v těch dětí, že dostanou nějaké živé ryby, tak jakoby všechny jako smrti, nebo se pokouší o nějakou přenásadu znovu? Když je neprodají, zbyl mi pořád některý kap přiživlý, tak jestli je nasazují zpátky jako do rodníka, nebo je všechny prostě u smrti? Já myslím, že u smrti. Protože, jo, dotaz je, co dělají s těmi neprodanými rybami, jestli je vrací do těch rybníků, nebo jestli je usmrtí. Tak já popravdě řečeno tuhle informaci nemám, ale mám pocit, že tím, jak jsou vyhladověni a jak jsou nemocní, tak mám pocit, že jako nejsou vhodní pro další chov na další rok, ale to bych, kdyby to někdo jiný věděl, tak budu ráda, když někdo odpoví. I nějaká země, která se jakkoliv chová k rybám relativně slušně, právě jako příklad?
No, vím, že v Asii jsou, myslím, že v Japonsku nebo v Číně, že jsou kapři chovaní jako domácí mazlíčci, takže tam opravdu se těší větší úctě než třeba psy. Takže je to opravdu kulturní otázka, no, že prostě, stejně jako se země liší tím, jaké mají jedlá a nejedlá zvířata, tak se i liší v tom, jak se chovají k jednotlivým druhům. No. Ještě nějaký dotaz? Ty roky, co se věnuješ tady v problematice, myslíš, že se to nějak formatelně posunulo, to, jak lidi vnímají konkrétně třeba v Evropě, v se to problém. Otázka, jestli se to nějak posunulo, ten vývoj ve vztahu ke kaprům. No, myslím, že tato tradice je opravdu silně zakořeněná, takže ty lidé na to pořád reagují dost podrážděně, ale myslím, že všeobecně se trošičku zlepšuje jakoby názor lidí na ty alternativy, že jako čím dál míň nás mají za úplné šilence, takže v tomhle tom tam vidím posun, ale že bych viděla nějaký jako výrazný odklon od koupě kapru, to jsem si třeba nevšimla v těch statistikách. No. A já bych si chtěl vlastně zeptat, proč historie těch kapru lidí nepovažuje ryby za zvířata nebo za maso, jestli o tom něco víš, nebo o tom co můžeš říct. Takže otázka, proč se ryby nepovažují nebo historicky považují za jako menší, nepovažují za maso nebo prostě za zvířata, tak já bych myslím, že nějaký původ aspoň v našem kulturním okruhu je jednak v křesťanství, že to bylo tak kategorizováno i v Bibli, že ta zvířata, co jsou ve vodě, mají jiný status než ta zvířata na souši. A určitě svůj podíl na tom má fakt, že jejich prožívání, bolesti nebo čehokoliv je pro nás jako pro lidi mnohem hůře čitelné než u jiných zvířat. Jelikož kapři nekřičí, jelikož se jakoby pouze nějak jakoby prostě hýbou, ale nevykazují nějaké typické znaky, které my bychom chápali jako utrpení, tak myslím, že z tohohle důvodu je to vnímání soucitu zkomplikované. Že u těch prostě savců je to mnohem, mnohem bližší. No. Ale v tom křesťanství to bylo opravdu daný, že to nebylo považováno ani za maso, takže když se byly postní pátky, tak maso ryb se běžně jedlo. Já jsem si chtěla zeptat na vás dneska na to, v čem je dobré ty látky z rybího masa nahrazovat v běžné stravě? Otázka, jak nahradit látky z rybího masa ve stravě třeba v rostlinnou stravou. Tak co se týká kaprů, tak tam příliš látek, které by jsme potřebovali, není. Protože ty sladkovodní ryby opravdu neobsahují nic moc potřebného. Rozdíl je u ryb mořských. Mořské ryby obsahují jod a omega-3 masné kyseliny, takže co se týká nahrazování mořských ryb, tak co se týká jodu, takovým nejdostupnějším zdrojem jsou třeba ty mořské řasy, proto je i ta hlíva a la ryba docela dobrou alternativou, že nám poskytne i ten jod. Co se týká omega-3 masný kyselin, tak za takový nejbohatší zdroj je považováno lněné semínko, takže se prodává i mleté lněné semínko, které lze přidávat do pokrmu, lněný olej, který mi teda bohužel moc nechutná, ale, nebo všeobecně není moc oblíbený, ale je někomu chutná. Ale i třeba obyčejný řepkový olej obsahuje dobrý poměr omega-3 masných kyselin vůči omega-6. Takže těmi věcmi se to dá nahradit, ty mořské ryby. Jo, takže pro ještě tady bylo zmíněno, že bude video od Pavla Ovesného, který tady měl přednášku veganství pro zelenáče a tam se právě věnoval i těmhletěm alternativám a těm nutričním látkám, kde je sehnat. Takže se na to pak můžete podívat na YouTube. Nějaký dotaz? Tak jo, tak děkuji moc za pozornost a hezký den.